Ahoj, já jsem Xtero, vítám vás u další recenze. A dneska se podíváme na stroj AMX-1357. První francouzský lehký tank. První francouzský prémiový lehký tank, to prémiový jsem tam zapomněl zmínit. Tento stroj je docela dlouho očekávaný. Já jsem ho hrál na supertestu, moc jsem se na něj těšil. Říká mu Formule nebo Ferrari, takže u mě na streamu, pokud řekne Formule nebo Ferrari, nyní už víte, co tím pojmem myslím. No a v nabídkách se nám objevil... Se nám objevily tyto dva balíčky, 10 nebo 11 tisíc goldů právě s tímto strojem, je to stejná cena jako právě Failcar Narvona, 10 nebo 11 tisíc goldů, klasicky levnější balíček za 10 tisíc vám dá pouze tank a místo v garáži, ten malinko dražší vám dá i plně vybavený stroj, takže vám to ušetří na 7 tisíc nějakých 2,5 milionu kreditů za vybavení, možná 2 miliony, jenom něco takového. Tak, tento stroj si koupí podle mě hodně lidí, už jen z toho důvodu, že to je něco, co v týře ještě není. Je to něco, co na vyšších týrech nemá obdoby a je to první stroj, který vlastně toto vůbec nabízí. A to je mít zásobník, nebo mít dělo se zásobníkem nízkého kalibru a mít tam hodně ran v zásobníku. Jak už napovídá, název AMX-13 je prostě typ těch francouzských tanků AMX-1375, AMX-1390, v PC verzi AMX-1305, vždycky to poslední číslo je kalibr děla. No a podle názvu logicky, tento stroj má 57mm dělo s 6 ránami v zásobníku, 10 sekundami reloadem, sekundu mezi nábojema, 90 alfou. To znamená, že na klip jste za 5 sekund schopný vysypat v průměru 540 damage. Což je docela slušný. V četě proti šestkám jste hrozný bísti. Každopádně teďka si něco řekneme, něco malinko o tom děle. Takže, jak jsem zmínil, 6 ran v zásobníku, sekunda mezi nábojem a 10 sekund reload zásobníku, penetrace. 150 na APčku, 205 na APCRku. Já teda vozím kalibrovky, protože ta penetrace je fakt malá, jinak v základu máte 147 na APčkách a 195 na goldech. Za mě ty kalibrovky jsou docela slušný, protože vy když neprobijete třeba dvě rány, tak ten damage output na ten zásobník vám brutálně klesá, to znamená potřebujete probíjet, proto za mě kalibrovky. I když ventilací ožilím teda trochu dohled, trošku pohyblivost nebo otáčení, trošku reload a zaměření a všechny věci s tímhle spojen, tak kalibrovky jsou podle mě the way na tento stroj. Alfa 90 na APčkách, 75 na goldech. Rozptyl 0,308, jelikož jste zásobník a máte hodně ran v zásobníku, tak podle mě ta přesnost nehraje takovou roli, protože vy s tímto strojem nechcete jako někde snipit. Vy chcete najet na nějaký tank, během 5 sekund do něj dát 500 damage a zase odjet. Proto doporučuju, vy co to třeba nemáte, tak doporučuju, myslím si, že tady to je, mít vymaxovaný perk jemný zpětný ráz. Protože jemný zpětný ráz vám sníží rozptyl po výstřelu o 7% a ještě je tady tip, že to je nejúžitečnější pro vozidla s automatickým nabíjením. Protože po výstřelu se vám dělo rozměří a když máte zásobník, tak se vám rozměří vlastně po každém výstřelu a spoustu zásobníků to má tak, že nestihnete plně doměřit mezi tím, co vystřelíte další náboj a tento perk vám to právě trošku zlepší. Čas zaměření 33 sekundy. To je asi všechno k tomuto dílu, není potřeba k němu nic víc říct, potom uvidíte následně v replayích. Tak, stroj disponuje v základu 260 dohledem, což je velmi obstojný, 290 potom 290, to je možná má, jo, 260 by měl pravděpodobně mít. Na teď jsem úplně ztratil nit, jak jsem přeskočil z tématu na téma. Jo, bavil jsem se o dohledu. Jelikož jste light, tak vám zůstává stejná kamufláž za pohybu, jako přistání, takže ten dohled je dobrý. Jste light, takže jste spotter převážně. Ovšem damage dealer díky tomu zásobníku taky, hlavně ten stroj je strašně zábavný. Přes křoví nebo něco takového, máte fakt dobrý kamo. Bude problém vás naspotit. Co se týče pohyblivosti tohoto stroje,
maximálka je 61 km za hodinu, teď to jako tady. 61 km za hodinu. Ten stroj je směšně lehoučkej. Stroj váží pouze 15 tun a máte nějakých 360 koní. To znamená, že poměr koní na tunu je kolem 24. To je hodně slušný. 24 koní na tunu, jste hodně pohyblivý. Ta maximálka to možná malinko zabíjí, kdybyste měli maximálku 72 a 70. Vůbec by to nebylo na škodu. Jste mega obratný. 62 stupňů rychlost otáčení podvozku, 54,5 otáčení věže. Jste fakt rychlý. Utočíte si úplně všechno, utočíte si i hodně lightů. Ten stroj je prostě strašně zábavný. Vůbec nemá cenu se bavit o pancíři, protože jste papír. Jenom jediné, co řeknu, je, že zepředu máte 40 mm, takže ne všechny hečka vás se zepředu probijou, ale jste úplný papír a z pravidla vůbec nic neocinkáte. Máte 6 stupňů deprese, máte 8 stupňů deprese, to znamená, že můžete střílet i přes nějaký horizonty, ale fakt ke gameplay vám toho moc neřeknu. Uvidíte v bitvách, nemám žádný replay dopředu natočen, ukážu vám pouze bitvy, které tady před váma přímo zahraju, jinak tenhle stroj se nehraje na damage, já mám na něm 39 bitev, 12 AVGčko, já ten stroj prostě nehraju na staty, podle mě se ani nedá moc hrát na staty, protože ne vždycky máte možnost vysypat celý zásobník, častokrát máte možnost dát třeba jenom jednu, dvě rány, což je 90 až 180 damage, pak třeba musíte odjet někam na pozici a platí to jako u hodně prémiáků nebo u hodně tanků, na který jsem dělal recenze v posledních dnech, nebo je uvidíte teprve, já jakož natáčím všechny tyhle ty recenze z těch nabídek v jeden den, proto se vám taky omlouvám za to polikání a za nakřepaný hlas, volně je dost v krku, tak hodně z nich je na šikanování nižších týrů. Vlastně jediný fakt jako hodně konkurenceschopný tanky i proti vyšším týrům, tak je v podstatě to AMXO 95.2 a Lorka, na kterou taky bude reviewčko samozřejmě. Nebo už bylo, záleží kdy to vydám, že ano. A tento stroj prostě nemá že fakt žádný specifický gameplay, já gameplay s tím strojem fakt nehrotím, já prostě jezdím po mapě, klipuju a bavím se. Koukám na vybavení, mám tady teda kalibrovky, jak jsem zmiňoval, kvůli lepší penetraci. Ta ventilace vám teda přidá dohled, sníží vám reload pod 10 sekund, ale ta půl sekundička už nebo ty 3 desetiny sekundy už nejsou nějak jako nějak signifikantní bonus. Pak vylepšený moduly, optika samozřejmě, abych dál viděl, akcelerátor motoru, abych měl výkonnější engine, vyšší HPčka, tenhle stroj má docela pěkný HP pool v základu 1100, všechny ostatní sedmičkový lighty mají 1000, vlastně až na Dragona, který má 1100 páďo, takže HPčka máte taky slušný, mám tady oboje dvoje vybavení na chování děla, mám tady nástroje, kdyby vás někdo trackl a neměl jste opravy, tak se rychleji prostě opravíte. Mám tu prvotřídní doplňky, protože tento stroj nemůže samozřejmě vozit nabiják, tak zde vozím engine boost a ty 4 sekundy se docela hodí. Engine boost tady. Když už jsme teda u spotřebáku, tak samozřejmě dvě opravy. Zásoby, vozím tady oboje dvoje žrádla a vozím tady vylepšen palivo. Oboje dvoje žrádla proto, aby prostě můj tank byl celkově výkonnější. A velký palivo pro to, abych byl pohyblivější. Munice. No, tady nemáte hečka, což jste se asi všimli. Máte 90 kousků munice, a protože fakt nemáte moc velkou pene a proti osmičkám jste v 90% prostě v háji. Vozím to 30-60. Tenhle stroj nemám na vydělávání. Je to prostě jenom na drandění, ale je pravda, že v šestkách jste schopni docela pěkně nastřílet. Pokud jste viděli komentovaný replay s tímhle strojem, tak tam těch 3800 damage padlo jak nic. Ale pokud opravdu negoldíte, tak základní náboj stojí jenom 85 kreditů. Takže jste schopni i vydělat. Ovšem pokud goldíte, tak zásobník vás stojí, kolik to je? Zásobník vás stojí, ty vole, amatika, to je taky něco. Zásobník vás stojí 16 800 kreditů, což je to, že pokud budete goldit, budete prodělávat. Fakt, že jo. Stroj nedisponuje žádnou speciální kamufláží, takže jsem se rozhodl tam nahodit klasický národnostní, případně hodit si tam dýně nebo kohouty. No, jak chcete.
Tak, nebudu to již dále zdržovat, zapneme si jenom boostery na frička, na kredity, ne, protože s tím monsterem bez tak vydělávat nebudu. Ukážeme si dvě bitvy naživo, uvidíme, jak se mi bude dařit. Bohužel jsme dostali špatnou mapu, nebo docela dost špatnou mapu, fakt špatný matchmaking, máme AT-15 a dvě IS-3, proti mě to je problém, takže já to na začátku bitvy zahraju tak, že pojedu spotit, bohužel naše Isuna má ještě stokový dělo, což taky nepotěší. Pojedu na začátku bitvy spotit a pak zkusím nějak hrát ze zadu, nebo přepadat do boků. To je tak nějak jako obecný asi playstyle tohoto stroje. Snažte se střílet do boku nepřátel, do zad nepřátel. Jste pohybliví, využívejte pohyblivosti, překvapujte je nějak ze zálohy, z boku, ze zadu, vysypejte do nich zásobník. Pokoušejte se nepřestřelovat se s tankama frontálně. Většinou to moc nefunguje. Tady ani nebudu střílet, protože bych se akorát zbytečně spotl. Jako to CDCčko možná přejede horizont a budu si do něj moc vysypat zásobník. Tamhle bulldog, který možná udělá to, o čem jsem mluvil, bohužel ne úplně. Tak CDCčko jenom píkuje, já do něj zatím nechci střílet, poněvadž bych se spotl. Na zádech Defender. Spotl mě, no to je škoda, že mě spotl. Tak, teď už se musím přesunout. A to je 15, doufám, že mi nedá ránu. Tak, teďka bychom teoreticky mohli najít na toho Defendera, ale protože bych ho tam neměl kde obtáčet, tak já to vezmu přes město. Vezmu to přes město a vezmu to na jejich bázi. A vidíte tady, že ta maximálka není opravdu nějaká uchvatná, 61 za hodinu je dost málo. Nebo ne dost málo, jako je to dost, ale na lighta je to docela málo. Fakt, kdyby ten stroj měl maximálku 70, bylo by to úplně o ničem jiným a bylo by to mnohem lepší. Tak, budu se nikam hnát, nikam dopředu, mám zásobník, takže si najdu se na pozici, jim tady Isunu, která má stokovou houfnici, bohužel tady. On tam má ten šutrák, za který se schoval, ale nespotl mě, že já teďka přes auto a jim do něj vysypu ty 4 náboje. A vidíte, že co i za 450 damage na zásobník, bohužel tu jednu ránu jsem neproměnil. Můžu se přesunout, protože a ten zásobník nabíjím jenom 10 sekund, tak jsem schopný i rychle přebít. Teďka se musím přesunout, protože musím začít střílet nějaký damage. Bohužel tahle bitva už je teď prohraná, my nemáme map control, nemáme HPčka. Tady s tím už moc prt uděláme, s tím, že to je strojka tady. O, ej, škoda, jsem tohle netrefil, budu jí goldit. Do zadku věže, bohužel není to 100% šance na penetraci. Mám 700 damage a bitva si šlí ke konci, já toho moc nebudu schopen víc udělat. Ten stroj má teda docela malou elevaci, to jsem zapomněl zmínit, že kolikrát budete mít problém zvednout na někoho dělo, paradoxně ne sklopit, ale zvednout. Tohle rána ty Isuny byla hrozně špatná, tohle taky. Tu Isunu vyklipuju, musím ho nějak, musím tady pohrát. Dozadu, teďka dopředu. Bohužel mi dal hečko do boku, no a tohle je bohužel konec týhle bity, protože jsem zůstal sám. Jediné, co stihnu, tak je dát si ještě nějaký rychlej damage, možná si ještě rychle přebiju zásobník. Zkusím někam ujet a dát si třeba ještě jeden zásobník, ale už to nevidím moc pozitivně. Tak, ale je strojka. Nespotla mě, což je dobrý, takže já můžu ujet. Ideálně bych, teďka bych rád třeba potkal tu T20, nebo ještě ideálně toho bulldoga, který by mi dal jednu ránu, já bych ho mezi tím klipl, pak by si mě mohl klidně zabít. Tak odjedeme pryč. Tak T20 je tamhle. Měl jsem cinko. Vystřelil. Takže já se můžu klipnout. Tak, můžu zkusit ještě ujet. Chvíle doufal si, bohužel Defender mě klepne, ne, neklepne mě ta T20. Bohužel. No, taková klasická bitva s formulí. Nic extra. Ale ani zase žádná tragédie, jo. Vystřel si do mě potom, co jsem mrtvej, to víš, jo. Tak. Kouknem na výsledky. 17 damage, jsem to na damage, bohužel. Náš tým nezahrál úplně nejúžasnější bitvu. Pojďme se ještě jednu. Uvidíme, jak to půjde. Třeba dostanu šestky, což se samozřejmě nestalo. Tohle 41. bitva s tím strojem a pokud si dobře pamatuju, byl jsem 4x v šestkách, což není úplně ono.
Tohle je opět matchmaking, že bych se z toho po káve pětka, to nevím, jak mám probíjet. Jinou uvidíme, no, tak nevím, proč naše třináctka chce, nebo chtěla doprava. Tak samozřejmě pro pohyblivý tanky na této na téhle mapě je ten vlastně východní flank. Teda, já jsem řekl východní strana, západní stranu jsem myslel. No tady je formule, tady můžu klipnout. Co se dá pozor na tu T49. Takže jsem docela rychle do něj vyprázdnil zásobník, ten špic po mně jde, ale já jelikož budu mít rychle nabito, já se teďka na ní můžu rozjet za pomoci týmu. A tady vidíte, že ta deprese mi krásně stačí. Za pomoci týmu tady budu moct dát do toho špice ještě nějaký rány. Počkáme, jestli nepíkne ta T49. Měná tady na tu K13 sklopím, nebo kousíček, kousíček. T49 nemá houfnici, což je pro mě dobrá zpráva. No tadyhle. Dělej tu chybu. Tak, teď si přebiju zásobník. Pode mnou je špic, který ho mám na klip, takže si pro něj zajedu. Mi dá možná ránu, a to mě moc netrápí. Co vysypu. Tak. Další pán na holení. KV13. Tak, teďka ta KV5 zbývá. No, teď se tady s nima fakt nechci přestřelovat, takže... Když možná já tu KV5 budu moc probít na toho drona zepředu, jo. Vypadá to, že jo. Ale očividně ne tak spolehlivě, jak jsem si myslel. Fakt nechci, aby mě ramoval. Je problém, že já jsem ve vodě a nestihnu ujet. Já nestihnu ujet, protože jsem ve vodě a KV5 nabíjí rychle. Tak stihnu ujet, nakonec jo. Což je fajn, tak Golda mu tady zabiju. Tak. Přebiju klip, bohužel kill se mi nepodařilo ukrást. No a zbývá 50 Black Prince, takže... Není nic jednoduššího, než abych si pro ně prostě jednoduše dodrandil. No to možná nestihnu. Jakož ten stroj fakt není nějaký strašný rychlik, tak... Asi nestihnu toho Black Prince zmlátit pořádně, tak jak by si zasloužil. Že pokusím se aspoň pár rán si do něj ukrást. Tak, bude střílet to CDCčko. Já udělám tohleto a tenhle ten move. Tak, teď mu ještě najedu na bok. Nebo ještě ráno. Tak. 19 damage. Za mě úspěch s tímhle strojem. Pěkná bitva. 7-0 jsme přijeli nepřátelský tým. Pěkná koordinace. Tak se mi to líbilo. Ty kredity. Jako jo, něco jsem vydělal, ale vidíte, že tady prostě za tu munici jsem hodil 30 000 a bohužel jsem nevypl ten booster po té první bitvě, no nic, moje chyba. Takže tenhle stroj na vydělávání opravdu není. Tenhle stroj je prostě na to, abyste drandili, stříleli, bavili se, byla to prostě sranda. Takže tak. Takže já doufám, že se vám recenze na tento stroj, na tuto formulku, na tento malej tančík líbila. Pokud ano, tak nezbývá mi nic jiného, než vám poděkovat za sledování. Poprosím vás o like, o subscribe, o sdílení. Můžete zaklinout zvoneček vedle subscribe buttonu, aby vám přišla notifikace, kdykoliv zapnu stream nebo nahodím nové video a tím pádem vy jste o nic nepřišli. To je fakt všechno z tohohle videa. Já jsem Xero, opět ještě jednou, podruhé vám poděkuju za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.